Ahoj kluci, ahoj holky. Nákupní centrum Fontána si pro vás na čtvrtek 30. června připravilo den plný zajímavostí a můžete si těšit také na hodně dárků. A stačí k tomu málo. Přijít s podobným vysvědčením sem k nám do nákupního centra a od 10 hodin až do 13 se můžete těšit na kolo štěstí, které vám nabídne dárky v hodnotě téměř 30 000 korun. A jak sami můžete vidět, to rozhodně není vše, protože budeme hrát také o MP3. Je pro vás připraven krásný tablet. A hlavní cena, iPhone SE, jenom pro vás. A stačí k tomu málo. Nakoupit v tomto týdnu za 299 Kč minimálně v nákupním centru Fontána a doufat, že ve čtvrtek v 17 hodin se na vás usměje štěstí. Držíme palce a těšte se na vysvědčení.